Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný velikonoční páteční podvečer vám přeji ze studia Verlín Svobodného rádia a vítám ve vysílání tak jako včera i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, děkuju za přivítání a zdravím všechny naše posluchače. Tak je to perfektní, Jirko, a my dnes, já jsem včera slíbil, že dnes se budeme věnovat dvou tématům, a to dalším skandálům, který probíhají v Německu. Vrátíme se ke skandálu Šmoulové a potom hned přejdeme na další skandál, který se objevil kolem Robert Koch institutu a koronavirové politiky, protože se provalilo politicky, že se nejenže nejednalo o politiku založenou na důkazech a na faktech, ale že se a hlavně na vyjádření nebo závěrech odborníků, ale že se jednalo o politiku, která byla řízena jen a pouze politickými rozhodnutími. A ta kauza je relativně veliká, alespoň mediálně, a je důležitá i pro nás, protože tak, jak jsem včera zmínil, tak když bylo ANO s Andrejem Babišem, tak vlastně kopírovalo tu německou politiku koronavirovou pandemickou v podstatě 1:1. No, než se k tomu ale dostaneme, tak samozřejmě dnes máme dvouhodinové vysílání. Dvouhodinové vysílání, tedy s interakcí, můžete používat pro SMSky, zatím alespoň v té první části, náš studiový telefon do studia Berlín a jeho číslo vám hned povím, než se mi to tu načte, protože se ho nepamatuju z hlavy. Tak, telefonní číslo je 734 807 379. Posílejte tedy v první části pořadu SMSky, no a v druhé části pořadu potom se budu těšit na vaše telefonáty. Doufám, že to bude tak zajímavé, jak to bylo včera. Já navážu, než se dostaneme k dnešním tématům, ke kterým se vlastně váže zejména Německo, tak my do toho Německa přejdeme postupně, protože já navážu na včerejší vysílání. Včera posluchači volali do rádia a ptali se na událost, kterou tedy objevili na internetu. A tou událostí je svatovícký poklad, kdy jeho značná část skončila v Německu, kam byla převezena. Já jsem potom pátral, protože mi to nedalo spát, a to doslova a do písmene, a zjišťoval jsem tedy veškeré okolnosti, jak se věci skutečně mají, o co jde, co bylo převezeno do Německa a za jakým účelem. Na webových stránkách církev.cz je k tomu následující zpráva, kterou vám nyní přetlumočím. Svatovícký poklad je vystaven v Drážďanech. Expozici zahájil prezident Petr Pavel. Pražská arcidiecéze historicky poprvé vystavuje v zahraničí svatovícký chrámový poklad. Uměleckou výstavu s názvem Fragmenty paměti v Drážďanské síni v Lipsiusbau zahájil prezident Petr Pavel
za účasti duchovních představitelů z Německa i z České republiky, kterou reprezentovali mimo jiné kardinál Dominik Duka, litoměřický biskup Stanislav Přibyl a pomocný biskup pražský Zdenek Wasserbauer. Vystavovaný svatovítský poklad zahrnuje bezmála, a nyní dobře poslouchejte, 120 předmětů, včetně relikvie Kristova roucha nebo korunovační kříž ze 14. století. Originální sbírka na Pražském hradě však čítá až 400 předmětů a je jednou z největších svého druhu v Evropě. Zájemci z celého světa si nyní budou moci vystavovanou část prohlédnout až do 8. září 2024. Historické artefakty jsou prezentovány originálním způsobem v dialogu s moderním uměním. Na stejné výstavě lze spatřit například fotografie Josefa Koudelky, keramiku z dílny Edmunda de Vála nebo film mnichovského filmaře Juliana Rosefelta. Konec tedy vyjádření církve, oficiálního vyjádření k převozu nejen tedy toho kříže, ale i dalších nebo dohromady 120 relikvií, které jsou součástí svatovíckého státního, tedy svatovíckého pokladu. Je to iniciativa, která přímo spadá pod pražskou arcidiecézi. A je to tedy záležitost, která nyní dost emotivně cloumá, řekněme, naší veřejností, ať už v Čechách nebo na Moravě nebo v dalších koutech. Dokonce dneska jsem narazil i na petici, aby byl ten kříž okamžitě navrácen zpátky do České republiky, ale jak říkám, nejedná se jen o ten kříž, jedná se o 120 relikví. Tak, a teď k tomu moje vyjádření. Já s tímhle postupem jsem docela velice znepokojen a rozhodně se mi nelíbí. A to z několika důvodů. Za prvé, já jsem přesvědčený o tom, že národní poklad by neměl v žádném případě být vyvážen za hranice České republiky. Existuje k tomu vhodná alternativa, kterou používají i světoznámá muzea u těch nejdražších exponátů, kde se pro účely výstav používají kopie originálu. Nevidím jediný důvod, proč by touto cestou se nemohly vystavovat tedy i exponáty spadající do té sbírky. To za prvé. Za druhé. Za druhé, mně se absolutně příčí datum, kdy tyto relikvie byly do Německa odvezeny. Do Německa byly připraveny 15. března. A my víme, co se 15. března, nebo jaké je to smutné výročí. Konec konců, nedávno jsem se o tom bavil s Vladimírem Kapalem v jednom pátečním vysílání. Já to považuji za více než nešťastné. Pokud
to byl záměr, nebo jestli to byla shoda náhod, já si to nedovolím hodnotit. Každopádně je to věc, která, kde není pochyb, nebo není, nelze se divit tomu, proč se to spoustě lidem nelíbí. Další věc. Nelíbí se mi, že nebyla, a tady bych řekl, že naprosto, ale naprosto selhala opět zejména veřejnoprávní média, která informují o kdejaký kravině, ale o tom, že se bude přemysťovat takto velká část, tedy 120 relikví národního pokladu do zahraničí, tak neřekla, nenapsala a neuvedla ani slovo. Samozřejmě, že budou padat výmluvy, že to mohlo souviset s bezpečností při přepravě a podobných nesmyslů. Každopádně, tak nebo tak, ta akce byla dopředu naplánována a kdo by nějakým způsobem se například chtěl zmocnit těch relikví, tak by to v tomhle tom stejně nehrálo žádnou roli. Já jsem naprosto zděšen tím, že jak vláda Petra Fialy, tak Petr Pavel, ale zejména tedy vláda, která k tomuto dala mandát. A tady musím tedy opravdu skritizovat, i když máme Velikonoce, tak musím skritizovat církev za to, že nechali veřejnost bez informací. Veřejnost se to dozvídá přes sociální média, i když nechci církvi křivdit, protože ten článek nebo ten text, co jsem vám četl, tak oni zveřejnili na tom webu, ale až když tedy se ta akce uskutečnila. A já si myslím, že toto, nebo já to považuji za velice nešťastné, z toho důvodu, že se to dotklo spousty lidí. Za prvé kvůli tomu zmíněnému datumu. Za druhé kvůli tomu, že i u nás v České republice žijí věřící lidé, kterých se to duševně dotklo, protože ta část toho pokladu byla do Německa odvezena těsně před Velikonocemi. A potom se to samozřejmě dotýká i lidí, kteří nejsou věřící, ale v podstatě samozřejmě, když se řekne národní poklad nebo korunovační klenoty, tak oni se s tím stotožňují, jakožto občané České republiky. Takže ten dosah, řekněme, ta duševní nebo duchovní spíše újma je zde bohužel u mnoha lidí zcela na místě. A jak říkám, já s tím nesouhlasím, já jsem z toho velice zklamán, že to proběhlo takovým způsobem, jakým to proběhlo, bez jakékoliv, řekněme, informační nebo informativní kampaně a že to bylo před občany České republiky v podstatě utajeno. Takže to je všecko, co k tomu mohu říct a teď předám slovo Jirkovi Froňkovi, jestli se k tomu, Jirko, chceš nějakým způsobem vyjádřit. Já moc jako úplně nechci, já chápu, že některé ty expozice jsou takzvaně jako putovní, jo. Nicméně jedná se opravdu o národní poklad, který v podstatě započal už od dob Přemyslovců, jo, což je poměrně dost dlouho, nějakých 11 století. Ta sbírka různě
se měnila tím, že něco se zlikvidovalo, něco se ukradlo, něco se přidalo a tak dále. V podstatě až do dnešních dní, takže jako rozhodně by stálo za úvahu to vystavovat v nějakých tradičních prostorách, ideálně v Čechách, aby se mohli jakoby i takzvaně jakoby našinci se podívat. Jo? Není to jenom v podstatě otázka toho, aby se Němci podívali, ale aby ty sbírky byly různě přístupné u nás, že jo? Jo? Pro vlastní občany. Dobře, takže vážení milí posluchači, já bych to zakončil jen větou, že co se nepovedlo Heidrichovi, tak to se povedlo teďkon Fialově vládě a Petru Pavlovi. I když je to takový, si myslím, trošku přehnaný, protože tady nejde o krádež, tady jde o výstavu a já doufám, že to u té výstavy taky zůstane a že se ta velká, významná část toho pokladu v pořádku opět navrátí zpátky domů. Tak, takže to je k tomuhle tomu tématu všechno. Já jsem opravdu si dal záležet na tom, aby jsem přinesl ty informace tak, jak ta skutečnost opravdu je, aby tady nebyly nějaké pochybnosti. Uvedli jsme k tomu i naše takové stanoviska a teď půjdeme dál. My jsme se včera nedostali k jedné docela bych řekl zásadní zprávě, která se týká Francie. Evropská unie samozřejmě stojí Německo velmi draho, protože Němci do evropského rozpočtu přispívají největší finanční měrou. Ale Francie bude brzy stejně zadlužená jako Řecko anebo Itálie. Itálie a Řecko, samozřejmě všichni víme, dlouhodobě trpí vysokým zadlužením. Francie je ale na tom sotva líp. Francouzský státní dluh údajně vzrostl na přibližně 111% HDP. Evropská unie stále více nutí Německo platit za dluhy ostatních zemí, mimo jiné protože mají euro. Řecko by ještě mohlo být v uvozovkách zachráněno. U zemí, jako je Itálie, je to už o poznání obtížnější, protože ekonomika je větší a dluh odpovídajícím způsobem samozřejmě vyšší. No a ještě obtížnější to ale bude, pokud se začne zadrhávat druhá největší ekonomika v celé Evropské unii, a tou je Francie. Jak uvedl deník Tagesschau, což je zpravodajská relace veřejnoprávní německé televize ARD, tak Francie bude brzy postižena stejně jako Itálie nebo Řecko. Rozpočtový deficit se zvýšil na 5,5%, státní dluh prý vzrostl na zhruba, jak jsem říkal, 111% hrubého domácího produktu. Jen na úrocích bude muset Francie letos zaplatit asi 57 miliard eur, a to jen na úrocích. Státní dluh Německa se pohybuje kolem 65% HDP a roste kvůli jeho zvláštním aktivům. Tak, Jirko, eurozóna, euro a teď tedy tato nová situace týkající se Francie. Co to může pro eurozónu a zejména pro a potom i pro Českou republiku, protože my nemáme euro, tak říkám i pro Českou republiku znamenat? No, ono těžko říct, co to bude znamenat v tom globálu, protože samozřejmě Evropskou unii a eurozónou tak především otřásl tehda i skandál s Řeckem. Jo. Jediný jakoby bylo fajn, že v podstatě hlavní země, která zachránila Řecko, tak bylo Německo. Jo.
Dneska, pokud by spadlo Německo nebo spadla Francie, tak pochybuju velice, že by ten chudej jich nebo případně ještě nějaký severní a východní části v podstatě tenhle ten problém ufinancovali. Takže mohlo by dojít k velkým problémům, co se týká eurozóny jako globálu. Jo, nás samozřejmě jako sousedy a jako hlavní exportéry zajímá Německo, a pakliže by Německo spadlo do recese, ovlivnilo by to samozřejmě ekonomiku i u nás. Jo, je to prostě takový jakoby domeček z karet. A zrovna Německo je ta karta spíš dole, než nahoře. Jo, pakliže by spadlo třeba Řecko, příklad, tak to není zas až taková rána pro českou ekonomiku, tak jako kdyby to bylo v případě Německa. Jo, takže jako z mýho úhlu pohledu my naštěstí tím, že máme korunu, máme vlastní měnu, nevyužíváme euro, tak jsme dostatečně chráněni. Jo? A co se týká těch europozitivistů takzvaně, tak v podstatě oni můžou mít euro. Nikomu přece jakoby v Čechách nebrání nechat si dát výplatu v eurech, platit v eurech a tak dále. Nemusí to být jako vysloveně národní měna. Jo, když bychom přešli na eura, tak by česká koruna zmizela. A to rozhodně nikdo z nás, nebo aspoň většina z nás, tak to prostě nechce. Jo, odmítáme to, protože je to jediná, nebo jedna z hlavních jistot české ekonomiky a vůbec finančnictví jako takovýho. Jo, ale zase na druhou stranu, jak říkám, pakliže jsou lidé, kteří opravdu chtějí to euro, no tak ať si nechávají platit mzdu v eurech a můžou všude platit v eurech, já si myslím, že se nestane, jako že by jim někdo to euro nepřijal v nějakém kurzu oproti tomu, co budou platit. Takže nechápu úplně jakoby ten totalitní postoj, jakože my si to prostě změníme a budeme protlačovat euro bez ohledu na to, co vlastně chtějí ostatní. No, což v podstatě tlačí vláda momentálně. Dobře, pojďme dál, ať se dostaneme taky k těm šmoulům. No, ono to zas tak zábavný není. Ale ještě poslední záležitost, tady mám k tomu včerejšku. Jak jsem posluchačům zde vlastně popsal ten článek z německého mainstreamového deníku Die Welt, ze kterého se lze, na rozdíl od českého mainstreamu, dozvědět o aktivitách Petra Pavla a Fialovy vlády v oblasti schánění munice pro Ukrajince ve, jak se tomu říká, válce proti Rusku. Tak mezi tím, co Fialova vláda s Petrem Pavlem vysílají po světě, tedy své nějaké úředníky, proto, aby scháněli tedy další munici pro Ukrajinu, kterou zaplatíme my samozřejmě, tak nebo i my, tak v Německu se na politické scéně znovu objevuje bývalý kancléř německý Gerhard Schröder. A tady je vidět ten obrovský rozdíl i mezi mainstreamem vlastně u nás a v Německu. Protože tam se otiskují samozřejmě články a jeden popis takového článku tady pro vás mám. Kreml vítá Schröderovu nabídku pomoci ve válce na Ukrajině. Gerhard Schröder doufá, že jeho dobré vztahy s prezidentem Vladimírem Putinem by mohly pomoci při vyjednávání o řešení. Kreml na prohlášení bývalého německého kancléře reagoval příznivě. Kreml uvítal prohlášení bývalého německého kancléře Gerharda Schrödera,
že jeho přátelské kontakty s ruským prezidentem Vladimírem Putinem by mohly být stále užitečné při hledání řešení války na Ukrajině. Dobré konstruktivní vztahy na osobní úrovni, jako jsou ty mezi Putinem a Schröderem, by mohly pomoci vyřešit problémy, jak uvedl ve čtvrtek mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov. Putin a Schröder to opakovaně prokázali v době, kdy byl Schröder ve funkci. Citát, to pomohlo vyřešit nejsložitější otázky a zajistit postupný vývoj dvoustranného vývoje, jak uvedl Peskov podle ruských tiskových agentur. Schröder se dále vyjádřil, že si stále dokáže představit, že by jeho přátelství tedy s ruským prezidentem Putinem mohlo přispět k ukončení války na Ukrajině. Cituji, po mnoho let jsme spolu rozumně spolupracovali, snad to ještě může pomoci najít řešení na základě jednání, jinou cestu nevidím. To řekl Gerhard Schröder v rozhovoru pro německou tiskovou agenturu. Schröder se s Putinem přátelí od doby, kdy byl v letech 1998 až 2005 kancléřem a nadále pracuje pro větší nově ruské společnosti plynovodu Nord Stream vedoucího přes Baltské moře. Ačkoliv označil ruský útok na Ukrajině za fatální chybu, Putina se nezřekl. Vedení německých sociálních demokratů ho z tohoto důvodu marginalizovalo, ale procedura vyloučení proti němu neuspěla. Na otázku, proč udržuje přátelství s ruským prezidentem navzdory desítkám tisíc mrtvých a ruským válečným zločinům ve válce na Ukrajině, to byla otázka, Schröder v rozhovoru pro DPA, tedy německou tiskovou agenturu, odpověděl, cituji, je pravda, že toto je dimenze, která je jiná. Kdysi se zdálo, že by tento osobní vztah mohl být nápomocen při řešení nesmírně obtížného politického problému. A proto si myslím, že by bylo zcela nesprávné zapomenout na všechny pozitivní věci, které se mezi námi v minulosti v politice udály. To není můj styl a já to také nedělám. Schröder zřejmě naráží na svou zprostředkovatelskou misi v březnu 2022 krátce po ruské invazi na Ukrajinu. Podle vlastního vyjádření se nejprve v Istanbulu setkal s tehdejším ukrajinským poslancem a současným ministrem obrany Rustemem Umerovem a poté odcestoval do Moskvy na jednání s Putinem. Iniciativa však ztroskotala. Dnes je Schröder pro nový pokus o zprostředkování na vládní úrovni. Iniciativu by museli převzít Francie a Německo. Je zřejmé, že válka nemůže skončit úplnou porážkou jedné či druhé strany. A závěrem spekulace o tom, že by Putin mohl zahájit jadernou válku nebo zaútočit na některou ze zemí NATO na východním křídle, označil Schröder za nesmysl. Aby se eskalace směrem k takovým scénářům zastavila hned v zárodku a obyvatelstvo se nezačalo obávat ještě více, je třeba kromě podpory Ukrajiny vážně uvažovat o řešení konfliktu, jak Gerhard Schröder zdůraznil. Takže, jak vidíte, tak Gerhard Schröder, který byl tedy německým kancléřem a je členem nyní spoluvládnoucích sociálních demokratů, tak ačkoliv byly snahy ho ze sociální demokracie vyloučit, tak ani tam to neprošlo. A ano, je pravda, že mainstreamová média, o těch levicově radikálních médiích vůbec nemusíme mluvit, tak plivala určitou dobu síru na vyjádření a nebo na, řekněme, vůbec ty názory Gerharda Schrödera na tuhletu záležitost. Nicméně se neděje to, co se děje v České republice, že by pomalu za to snad Schrödera zavřeli nebo já nevím cokoliv jiného. Tady jsou ty obrovské rozdíly, jak říkám, jak ve zpravodajství mainstreamu, tak i a DPA je tedy tisková agentura německá, podobně jako u nás ČTK, takže to nejsou nějaký nesmysly z alternativy v uvozovkách, jak se tady snaží neustále někdo marginalizovat alternativní média. A Jirko,
Co říkáš na to, že takto významná politická osobnost německá má vlastně takovýto kurz? Protože u mě je to jasný. Za Gerharda Schrödera, tak jak bylo v článku zmíněno, on figuruje i samozřejmě vlastnicky nějakým způsobem v Nord Streamech a tak, ale za jeho éry a částečně i za éry Merklový bylo Německo na hospodářsky samozřejmě na velmi vysoké úrovni z celé Evropské unie na nejvyšší. A to právě díky té, jak to Schröder nazývá, spolupráci s Ruskem. Tahle ta vláda to utla, přechází na všecko, na to zelený a tak dále. A já jsem přesvědčený tedy o tom, že on si uvědomuje a proto taky zmiňuje pro DPA, že by se měli politici podívat i na ty pozitiva z dřívějška, a nebejt zakleštěný tedy jenom do těch negativ, těch událostí po roce nebo to, co se událo od roku 2022. A jaký na to ty máš náhled? Tak já mám na to náhle to, že si vybral velice, ale velice složitou úlohu, jo, pakliže něco takového by v podstatě plánoval. Protože v dnešní době, kdy v podstatě se tady staví buď to mezi totální válkou, anebo dlouhodobě trvající válkou, protože jiný řešení v podstatě je okamžitě zadupáno hned zárocích. Takže za mě si vybral v podstatě opravdu složitou úlohu. Jo? Myslím si, že tak říkajíc i nesplnitelnou, protože i když ano, historicky rozhodně byly nějaký časy, kdy vzájemně měli dobrý vztahy, někdy hrozný, někdy válečný a tak dále. Nicméně podle mě nemůže přijít úplně za Putinem a říct: Nazdar, kámo, my teda podporujeme tu Ukrajinu, s kterou v podstatě jakoby válčíš, a chceme teda nějaký jednání. Jo, tak to si myslím, že úplně nebude dobrý řešení. Myslím si, že takhle by to asi proběhnout nemělo, protože naopak Rusko by tohleto v podstatě vnímalo jako jakousi slabinu a poslání někoho jakože ze staré doby, kdy ještě ty vztahy fungovaly. Pakliže by to bylo trošku jinak, byla by to nějaká jeho vlastní iniciativa, kterou by chtěl to jednání nějakým způsobem zprostředkovat, tak by to bylo mnohem lepší. Ale v tom případě, pokud chce dosáhnout nějakého jednání jako takového, tak si myslím, že v této oblasti není určitě dobrý stát na jedné nebo na druhé straně. Protože jakmile chci jednat o něčem a už předem jsem přesvědčený o stranách, jestli jedna je lepší, jedna je horší, tak to jednání nikdy nemůže dopadnout dobře. Jo, musí být zcela nezávislý. Takže jestli tohle to dokáže v podstatě zahrát i Schröder, tak OK. Teď je zase otázka, proč. Jestli to dělá jako z toho důvodu, že vidí opravdu, že tady nemůže nikdo vyhrát. A on vlastně v podstatě každý už prohrál na začátku. Už jenom tím, že ten konflikt jako takový vznikl, protože to je prohra. To je prohra diplomacie, to je prohra nějakého jednání, to je prohra prostě jedné nebo druhé strany absolutní. Takže bude mít úlohu velice těžkou. Jo? Velice těžkou. Tak, aby našel teda nějaký prostor k jednání, protože takových už pár v podstatě bylo a nikdy vzhledem k tomu, že se klonili buď k jedné nebo k druhé straně, tak to jednání nikdy dobře nedopadlo. Jo, a tady opravdu můžu říct, že souhlasím s jeho slovama. To
není nic, jako co by se mi zdálo nějak špatně nebo blbě. Souhlasím s tím, že opravdu ten konflikt je prostě nezastavitelný ve smyslu toho, že jedna ze stran prohraje, protože pokud by Rusko napadlo v podstatě NATO na jeho teda východním křídle, tak v podstatě by proti sobě obrátilo celý svět a pak bychom se bavili konkrétně třeba o světové válce. Pak je otázka, kdo na jaký straně barikády by válčil a jestli by bylo vůbec o co válčit. Ale k tomu podle mě jakoby nedojde a dojít nesmí, protože i Rusko v podstatě má nějaký půd sebezáchovy. Není to úplně takový to Rusko, tak jak se vykresluje, že bezohledně prostě jsou schopní poslat atomovku na Prahu a podobné věci. Já si myslím, že opravdu Rusko momentálně v takovéhle situaci není a zase není úplně, nebo nemělo by být naše přání v podstatě zlikvidovat a rozebrat Rusko. Jo, to prostě nemůže být ani naše přání. I kdyby nakrásně páni chtěli v podstatě Rusko obsadit a nějakým způsobem ho rozdělit na nějaký mikrostáty a federalizovat Rusko, tak by v podstatě destabilizovali úplně celou oblast. Destabilizovali by naprosto úplně všechno. A to opravdu jakoby nikdo z nás nechce, protože můžeme se podívat, jakým způsobem se destabilizuje Afrika. Jo, neustále věčný různý války, různý občanský nepokoje a tak dále a tak dále. Stejný vidíme, jakým způsobem se podařilo destabilizovat arabský svět. Jo, Afghánistán, Irák, Sýrii. Jo, a můžu samozřejmě pokračovat. Jo, všechny tyhle ty regiony jako globálně jsou absolutně destabilizované. Jo, tohle to zažívala například Jugoslávie. Jasně. Jo, ale to je trošku jiná kultura, trošku jiná část světa, která v podstatě dá se nějakým způsobem dát zase dohromady, ale i dneska, i teď po těch letech, tak pořád existují problémy mezi, že jo, Kosovem, Srbskem, Chorvatsko a tak dále, jo, prostě ty problémy tam budou vždycky. Jo, otázka je samozřejmě, jestli jsme schopni nějakým jednáním dosáhnout nějakého cíle. Jo, a pakliže Schröder na sebe bere tuhletu úlohu, tak já mu přeju hodně štěstí a doufejme, může to dopadnout. Schröder nebyl jeden z nejhorších kancléřů Německa. Měl svoje chyby, ale v podstatě Němci ho vnímali velice pozitivně. Oni mu potom politicky zlomili vaz, nebudeme to tu rozebírat. Merkelová ta potom vlastně to úplně celý otočila. Ale pojďme teďkon tedy od Ukrajiny, Ruska a toho válečného konfliktu dál. Já jenom k tomu řeknu poslední věc. Ani stávající kancléř Olaf Scholz, taktéž od sociálních demokratů, tak on je sice takový, jak se u nás pěkně říká, neslanej, nemastnej, ale on není úplně zastáncem nějaký velký eskalace toho konfliktu. Vždycky, když se jednalo o dodávky zbraní těžšího kalibru nebo těžkého kalibru na Ukrajinu, tak on byl vždycky proti. Teď je naposledy, jak se jedná o ty rakety Taurus, které jsou teda velice moderní a velice nebezpečné, tak on to blokuje. Na rozdíl od Petra Pavla, který tedy vysílá posly po celém světě společně s Fialou
aby se tedy zbrojilo dál. Nicméně, od tohohle z toho tématu teďkon pryč a já jenom posluchačům sdělím, že Jirka Froněk dneska nemůže s námi být po celou dobu, celý čas vysílání. Jirko, já se tě jenom zeptám, máš ještě čas nebo musíš už odejít? Já už budu muset odejít, takže dobře. Přeju tě i všem posluchačům krásný, ne zbytek, ale krásné svátky velikonoční a vidíme se zase později. Díky. Jirko, děkuji ti moc, aspoň za tenhle ten 40-minutový tvůj příspěvek. Přeji ti taky pěkné Velikonoce a budu se s tebou těšit na další vysílání. Měj se hezky a zatím ahoj. Taky děkuju, ahoj. Ahoj. Tak, vážení a milí posluchači, to byl Jirka Froněk, ale já mám pro vás připravena další témata a ta témata jsou, jak jsem říkal, z Německa. Nás se to více či méně týká taktéž. Pojďme na téma číslo 1. Nedávno jsem ho měl, myslím, před 14 dny ve zprávách Geopolitan. Já jen připomenu tedy ty události a tím se dostáváme k tématu těch šmoulů, protože to, co se děje v Německu na vládní úrovni a v rámci tedy toho takzvaného boje proti pravici, tady je zajímavé sledovat, jak každý stát si vždycky vybere, nebo každá vláda daného státu si vždycky vybere jedno téma, kterým nejlépe zastraší a onálepkuje nespokojené občany. U nás v České republice jsou to proruští šváby, pátá kolona Putina a podobně. V Německu tam to na Němce moc neplatí, protože ti si z toho nic moc nedělají, i když to tam také do určité míry zkoušejí, ale jak říkám, ne zrovna s velkými výsledky, protože oni mají s Ruskem, co se týče hospodářské spolupráce, úplně jiné zkušenosti než my. Tam zase funguje nálepka pravicový radikál. Ale ty postupy jsou v podstatě stejné. Úplně největším vrcholem teďkon německé ministryně vnitra Nancy Faeserové a ministryně, myslím, že je pro rodinné záležitosti, komunistky, kované komunistky, Lizy Pausové, tak je návrh zákona, který se jmenuje Demokratiefördergesetz, tedy něco v tom smyslu, jakože zákon na ochranu demokracie, který mimo jiné by i zakazoval tedy dělat si, nebo považoval by za trestný čin kritiku vlády a vládnoucích činitelů a dokonce i tento návrh zákona kriminalizuje karikaturu, satiru a dělání si vtípku z politiku, což už je teda opravdu za hranou. Ten návrh zákona, tak jak je sepsán, tak díky bohu se tedy narazil i v rámci německé vládnoucí koalice, zejména FDP, se proti němu tedy dost ostře vymezili, ale faktem zůstává, že tyto takové nápady, v podstatě nebo s takovýmito nápady, teď přichází německá vláda nebo činitelé německé vlády velice často. No a pojďme se podívat tedy na jeden takový případ, který v Německu opravdu rezonuje do dneška a spadá pod ten takzvaný boj proti pravici a to jsou ti šmoulové.
Naskýtá se otázka, zdali se Němci nacházejí již v policejním státě a politické diktatuře. A to doslova a do písmene. Protože ideologická svoboda projevu v Německu zafungovala tak, že studentka byla zatčena za příspěvky se šmouly. Studentka, a stalo se to zhruba před 2 týdny, studentku vyzvedla ze třídy policie kvůli internetovým příspěvkům, na kterých byly známé modré postavičky z oblíbeného dětského animovaného seriálu Šmoulové. V Německu byla tedy tato studentka vyslýchána a to za vlastenectví a příspěvky se šmouly. A co se vlastně stalo? Dobře to popsala ta matka té dívky. Moje dcera před několika měsíci zveřejnila na TikToku video se šmouly. Říká se, že Šmoulové a Německo mají něco společného. Že jsou Šmoulové modří a Německo je modré také. Možná, že se jednalo o vtip na preference strany AfD. Má dcera napsala, že Německo není jen místo, ale Německo je i domov. No a k incidentu došlo na střední škole Richarda Vosidla v Rybnic Damgarten v Mecklenbursku předním Pomořansku. Jak informovali servery Junge Freiheit, Reichuster a potom i další mainstream, tak 16-letá dívka v Mecklenbursku předním Pomořansku byla náhle policisty odvedena uprostřed školní výuky před zraky jejich spolužáků a následně byla tedy policejními důstojníky důkladně několik hodin vyslýchána. 27. února byl tříčlenný tým uniformovaných policistů nasazen do školy v Rybnic Damgarten. Studentka byla vyvedena ze třídy, eskortována přes školu a poté vyslýchána uniformovanými důstojníky v místnosti pro učitele, tedy ve školním kabinetu. Důvod? Politicky přehnaně korektní ředitel školy byl toho názoru, že studentka šířila video s obsahem relevantním pro bezpečnost státu. Je to přesně 6-sekundové krátké video s dotyčnými šmouly. Celý obsah tvoří 2 obrázky a odpovídající věta. Na prvním obrázku je šmoula s větou Šmoulové jsou modří. A na druhém obrázku je mapa Německa s modrým východem s větou Německo je také modré. K velkému rozhořčení jejího ředitele se studentka také odvážila učinit prohlášení, které ředitel školy považoval za stát ohrožující, že Německo není jen místo, ale že je i její domov. Takové komentáře pravděpodobně vzbudily pozornost právě onoho politicky a zřejmě i pro režimně uvědomělého ředitele. Tiskový mluvčí příslušné policejní stanice potom pro tedy server Junge Freiheit uvedl, že kolem 9. hodiny 45. minuty ředitel školy informoval policii o možné trestné věci. Matka je jednáním ředitele školy a policie samozřejmě zděšena a uvedla, že se jedná o takové A to víte, co chci říct? Že by za celý svůj život nevěřila, že je možné, co se její dceři přihodilo. Policisté nakonec museli dospět k závěru, že dívce nebylo moc co vyčítat. Ředitel školy tak ten do dneška mlčí. Pravděpodobně z jeho strany se jednalo o reakci na akci nadace Friedricha Eberta přidružené právě k vládnoucím sociálním demokratům, která již dříve uspořádala v aule školy výstavu na téma posílení demokracie. AfD tak případ potom předložila zemskému parlamentu. Událost s policejním zásahem na škole, kde studovala dívka, která si dovolila připodobňovat barvu Německa a barvu animovaných pohádkových hrdinů, samozřejmě nenechala německou společnost chladnou
a začaly se objevovat negativní reakce, pozor, s veselým podtónem. Německo nyní do dneška žije šmouly, a to doslova a do písmene. Na základě toho navrhovaného zákona Demokraty Fördergesetz by ale i takové reakce s veselým podtónem měly být považovány za trestný čin. Na internetu už řadu týdnů kolují videa, která samozřejmě s určitými obměnami zprostředkovávají zhruba následující obsah. Co mají společného Německo a šmoulové? No, jsou modré, takže lidé se vlastně k tomu připojili a začali tu satiru kopírovat. To je samozřejmě narážka na rostoucí průzkumy a volební úspěchy AfD. Taková videa byla vytvářena a sdílena ve všech možných obměnách na sociálních sítích a vyvolala u mnohých úsměv a některá jsou skutečně veselá. Ředitel školy je na sociálních sítích vyobrazován a označován jako zlý Gargamel. No a šmoulové se stávají novým politickým symbolem. Ředitel Gargamel totiž musel šmoulí kontrarevoluční aktivity zastavit již v zárodku a zalarmovat státní moc, která okamžitě řešila podezření na veřejné ohrožení. Šmoulí incident se odráží v postojích mladých lidí. O tom není diskuze. Protože stále více mladých lidí v Německu je otráveno étosem levicově zeleného hnutí Vogue, tedy probuzení. Jsou v uvozovkách založení místo Vogue, tedy probuzení, a stojí za tradičními hodnotami. Přehnané reakce levých zelených odhalují jejich ideologický fanatismus. Mladí si z toho ale začínají dělat čím dál tím větší srandu. A to z politiky, tedy té stávající všeobecně. Já teď trošku odbočím jenom na pár sekund. My, když jsme byli na těch konferencích v tom New Yorku, těch prorodinných spolků, tak já jsem nezmínil jednu velice důležitou věc. Já jsem byl překvapený. Já jsem byl naprosto překvapený počtem mladých lidí kolem 20 let, kteří na ty konference přišli. Toto jsem tady v České republice u nás bohužel nikdy nezaregistroval, ale v té Americe tam je vidět, že těch mladých lidí už se to zjevně, tato woke ideologická politika osobně dotýká a že si tam uvědomují, že jejich budoucnost je mírně řečeno v ohrožení. Tak já mám, nebo já doufám, že i u nás se mladí tedy probudí a začnou taktéž nějakým takovýmhle způsobem se zapojovat, protože jde o jejich budoucnost. Tito mladí totiž nejsou žádní duhoví aktivisté, a to jsme zpátky u těch mladých v Německu, žádní klimatičtí poskoci ani účastníci protipravicové demonstrace. Odmítají používat genderový jazyk a dělají si z něj legraci. Reagují na běžné společenské trendy s humorem a výsměchem a kritizují současnou německou spolkovou vládu. Internet se tedy brání proti politicko-ideologické propagandě humorem. Svoboda je modrá a šmoulové šmoulí spolkovou vládu. Gargamel, když se naštve, tak je červeno-zeleno-žlutý. Od té chvíle je tu zpět šmoulení. Takže Němci najeli na ten typ odporu tou satirou a tím humorem. Incident samozřejmě vyvolal i mezinárodní udivení, a to od Švýcarska až k Elonu Maskovi,
protože takovéhle věci jsou naprosto, naprosto neuvěřitelné a naprosto, naprosto nesmyslné. Takže to je jenom připomínku to, do jakých absurdit se dostává politická korektnost v Německu, kdy v podstatě 16-letá holka, která sdílí šmouly a samozřejmě, že tam ten podtext té modré barvy, což je barva AfD, byl, o tom není pochyb. Nicméně, jak toto, řekněme, veselé spojení a vyjádření, že Německo je domov, že to někdo označí za ohrožení státu a že 16-letá holka je kvůli něčemu takovému vytažena před zraky svých spolužáků uniformovanými policisty a je vyslýchána pro v uvozovkách ohrožení státu. To je prostě neuvěřitelné. Tak, ale my jdeme na další téma. Jinak já teď pauzu dělat nebudu, přestávku, protože tu máme další téma, které jsem slíbil nejen jedné z našich volajících posluchaček, ale vám všem. A to je další skandál, který otřásá Německem. A je to skandál, který se týká koronavirové pandemie a odkrývá ty obrovské lži, ty politické obrovské lži, díky kterým přicházeli lidé o život. Protože jedním z těch závěrů také je, že lidé nepřicházeli o život ani tak kvůli viru jako takovému, jako více právě kvůli těm koronavirovým nařízením. Zveřejnění protokolu Robert Koch institutu odhaluje nejrůznější právní propasti. Nezákonné uzavření, tedy lockdowny, bylo zřejmě nebo zjevně politickým pokynem. Po vleklých právních sporech musí být zveřejněny protokoly Robert Koch institutu, o které se opírala i Babišova vláda a které tlačila na veřejnost tehdy veřejnoprávní Česká televize. Tedy té takzvané koronavirové pandemii. Navzdory masivní cenzuře, tedy začerňování celých pasáží textu v těchto protokolech, se odhalují právní a politické propasti, pokud jde o přijatá donucovací opatření. Veterinář Wieler byl v době koronaviru vedoucím institutu Roberta Kocha v Německu a byl tedy zodpovědný za donucovací opatření vůči domácímu obyvatelstvu, která nebyla v souladu se zákonem. Nebyly splněny ani zákonné požadavky, ani zákonodárné orgány odpovědné za vypracování, uložení a provádění donucovacích opatření, jako byly ty 3G pravidla, lockdowny, povinnost nosit ty dusící respirátory, ty tlamokryty, jak se jim říká obecně a podobně. Místo toho se ministerští předsedové spolkových zemí tajně scházeli na Bundesraute, aby vymýšleli různá další opatření. Podle zákonů této země, tedy Německa, nemá konference ministerských předsedů žádnou zákonodárnou iniciativu. O judikatuře potom už nemluvě. Zveřejněné a masivně cenzurované, to jest redigované protokoly Robert Koch institutu nyní ukazují, že za zavřenými dveřmi docházelo k bezzubým úskokům, podvodům a zpronevěrám. Tak například Robert Koch institut v březnu 2020 sám nezvýšil riziko pro obyvatelstvo
ale čekal na rozhodnutí jednoho jediného politika, který k tomu dal Robert Koch institutu pokyn. Dokonce i ZDF, což je druhý program německé veřejnoprávní televize, o této neuvěřitelné události informuje na své poměry mimořádně otevřeně a necenzurovaně. Doslova uvádí, cituji, zpřísnění hodnocení rizika z mírného na vysoké. Základ všech lockdownových opatření a soudních rozsudků nebylo na rozdíl od dřívějšího přesvědčení založeno na odborném posouzení Robert Koch institutu, ale na politickém pokynu vnějšího aktéra. Jediný aktér, a to externí, Robert Koch institut, se preventivně rozhodl cenzurovat, kdo byl tento malý, v uvozovkách král slunce, který sám poskytl podklady pro zabarikádování lidí v zemi a uvalení zákazů setkávání a pohybu. A další pikantnost, požadavek na nošení těch tlamokrytů FFP2 respirátorů, který zavedla Merklová a její soudruzi, se Robert Koch institutu nelíbil. A my jsme to kdysi dávno taky říkali, protože to byla věc, kterou Robert Koch institut veřejně tenkrát zdůrazňoval. Reportáž ZDF doslova cituje ze zápisu Robert Koch institutu. Cituji. Pro používání respirátorů FFP2 mimo oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci, k čemuž jsou tyhle ty respirátory určeny, neexistují žádné důkazy, že by mohlo být zpřístupněno i veřejnosti. A tak se stalo. To však Merklové a jejím kumpánům nijak nebránilo v tom, aby tento tlamokryt lidem v zemi vnucovali a dokonce je za její odmítnutí pokutovali. Mimochodem ty FFP2 respirátory, ty dusící tlamokryty odporný, jejichž povinnost je nosit zavedla právě Babišova vláda, tak vyplývaly právě z politických rozhodnutí tehdejší Merklové spolkové vlády. A potom zejména přes, dalo by se říct, i takový politický nátlak bavorské vlády. Takže to je jenom pro připomenutí. Málo kdy se stává, že by zprávy veřejnoprávních médií byly opravdu necenzurované a stály za přečtení. Ale tato zpráva ZDF obsahuje velmi výbušný politický materiál a měla by se pro jednou opravdu číst. Zredukované spisy Robert Koch institutu. Zde se naskýtá otázka, a to se opět vracíme k mému v uvozovkách, ironicky řečeno politickému oblíbenci Karl Lauterbachovi, jestli zase lhal. Lauterbachova politická kariéra je lemována nepravdivými informacemi o lécích, které prosazoval. Lipobaj, očkování mRNA a další, a perfidními lžemi. Není proto divu, že mnozí Lauterbacha obvinují, že v souvislosti s protokoly Robert Koch institutu veřejnosti opět lhal. V souvislosti s redigovanými pasážemi spisů Robert Koch institutu Lauterbacha v pondělí před kamerami prohlásil, cituji, Robert Koch institut pracoval nezávisle na politických pokynech. No jo, jenomže v protokolu Robert Koch institutu z 29. června 2020 se uvádí stále vysoké riziko specifikace od BMG. A víte, co je BMG? To je Spolkové ministerstvo zdravotnictví. A opět, Lauterbach zde zcela zjevně opět lhal veřejnosti s drzostí, kterou lze jen stěží překonat. A tehdejší vláda v České republice
toto jedna ku jedné přebírala. Nyní k nekontrolovanému podvodu z testy. Nekontrolovaný podvod z testy poskytl naprosto bezcenné údaje. To bylo to povinné testování, to šťourání se lidem v nosech a podobně. Je to další skandální odhalení. Podle německého mainstreamového deníku Die Welt a reportu 24 nebo Report 24 jsou počty pozitivních testů, které slouží k ospravedlnění koronavirové politiky, zřejmě ještě bezcennější, než kritici dříve předpokládali. A to kvůli nekontrolovaným podvodům z testy a abstraktním fantazijním číslům. Robert Koch Institut má v nejbližší době předložit odpovídající analýzu. Politická strana Alternativa pro Německo, AfD, již tehdy podávala nebo chtěla vyšetřovací výbor pro tuhle tu koronavirovou politiku a nyní na něm i nadále trvá. Protože zápisy krizového štábu Robert Koch Institutu jsou důvodem pro zřízení vyšetřovacího výboru právě pro tuto koronavirovou politiku. No a nyní je prokázáno, vyhodnocení rizik Robert Koch Institut bylo politicky naplánované. Nejednalo se o vědecké hodnocení. Veřejnost má tedy právo vědět, co se tehdy skutečně stalo. Opatření německé vlády týkající se covidové pandemie od roku 2020 vycházejí z posouzení rizik, které provedl Institut Roberta Kocha. Novináři z Multipolar magazín podali žalobu na zveřejnění zápisu z jednání krizového týmu Robert Koch Institutu. Z dokumentů, které jsou nyní k dispozici, některé z nich obsahují redigované pasáže, vyplývá, že opatření proti koronavirům nebyla založena na vědeckých faktech, ale byla plánována politicky. Martin Sichert, mluvčí pro zdravotní politiku parlamentní skupiny AfD, ve spolkovém sněmu uvedl, že, cituji, v letech 2020 až 2022 spolkové vlády pod vedením Merklové nebo spolková vláda pod vedením Merklové a Scholze označili miliony lidí za diletanty, protože spochybňovali koronavirovou politiku. Odpovědné osoby svévolně pozastavili základní práva, donutili milion lidí ke genetickému experimentu, zničili dětství bez počtu mladých lidí a rozdělili společnost. Vládu podpořila vyhovující média, především ARD a ZDF veřejnoprávní. To vše se opíralo o hodnocení rizik Robert Koch Institutu. A je velice zajímavé, že o stejné závěry Robert Koch Institutu, znovu připomínám, se opírala zejména naše veřejnoprávní Česká televize. Nyní se prokázalo, posouzení rizik Robert Koch Institutu bylo tedy politicky naplánované a nejednalo se o vědecké posouzení. V protokolech, které byly předloženy soudu, se doslova píše. O víkendu bylo vypracováno nové hodnocení rizik. Má být rozšířeno tento týden. Jakmile k tomu dá redigované jméno, to znamená přeškrtané, začerněné, pokyn. To je výňatek z 16. března 2020. Kdo je však ona redigovaná, tedy začerněná osoba na tomto dokumentu? Celé Německo má právo to vědět. A nejen Německo, ale i celá Česká republika. Proto jsem již podal, to k tomu dodávám já, pokračuji v tom citátu, proto jsem již podal dotaz na spolkovou vládu, aby to mohlo být odhaleno.
Faktem je, že naše parlamentní skupina v průběhu let opakovaně požadovala, aby byla provedena analýza politiky týkající se koronaviru, aby byla vyhodnocena dostupná čísla a údaje o nadměrné úmrtnosti a vedlejších účincích očkování a aby byla v Bundestagu zřízena vyšetřovací komise pro koronavirovou politiku. Všechny ostatní parlamentní skupiny to však zablokovaly. V neposlední řadě již naše tolikrát zmiňované sympózium o koronaviru, které v listopadu 2023 uspořádala parlamentní skupina AFD, jasně ukázalo, že odpovědným osobám v letech koronavirové pandemie o zdraví občanů nešlo. Znovu proto vyzývám ostatní parlamentní skupiny, především CDU-CSU, aby se zabývali zápisem z krizového týmu Robert Koch institutu a připojili se k nám při zřizování vyšetřovacího výboru pro koronavirovou politiku. Veřejnost má právo vědět, co se tehdy skutečně stalo. Takže, co je na této zprávě zásadní a důležité? Důležité jsou ty vydané nebo zveřejněné dokumenty Robert Koch institutu, které vlastně odkrývají skutečnost, že šlo o politická rozhodnutí a že Robert Koch institut vždy čekal na politický pokyn. Za druhé, že tyto dokumenty mají začerněná jména. To znamená, že ty zveřejněné dokumenty nelze z nich vyčíst ty zodpovědné osoby, které byly právě zodpovědné za ta šikanózní, odporná, nelidská, hnusná nařízení. A zejména nařízení, která šla proti základním právům a svobodám. Dále ty dokumenty uvádějí, že ta úmrtí, ta čísla těch úmrtí nebyla tak, jak se tehdy uvádělo, že to bylo manipulováno. A na základě tohoto, těchto politických rozhodnutí potom, samozřejmě nedocházelo tedy jen k dalšímu poškozování zdraví občanů, a k úmrtím zbytečným, protože se třeba lidé nedostali k doktorovi, páč to nešlo. Ale zde je také potřeba se vrátit k tomu druhému dopadu a to je právě ten dopad ekonomický, hospodářský, protože se zastavily ekonomiky. To je jeden snad možná z největších zločinů, co se vůbec v tomto století na takovéto úrovni staly. Každopádně ty škody, ať už na zdraví občanů, na psychice dětí, na ekonomickém nebo hospodářském újmě, která byla způsobena jak Německu, tak i České republice, tak zde platí, že skutečně by lidé měli veřejně mít přístup tedy k těm dokumentům celkovým. A měla by být odtajněna i ta jména. Zajímavé je, že tuto kauzu nebo tuto aféru zveřejnila německá veřejnoprávní média. To je věc, která je, řekněme, neslýchaná. A Česká televize mlčí, to je jasné. Česká televize mlčí, ta občanům v České republice nic neřekne. Proč by to také dělala? Takže počkáme si na další vývoj a ten vývoj rozhodně bude, protože ty tlaky jsou velké na uveřejnění, ta kauza je živá, právě probíhá, ty tlaky na uveřejnění té kompletní dokumentace a odkrytí těch jmen, tak jsou enormní a možná
To už je jenom ode mě spíš taková spekulace. Možná, že toto třeba Andrej Babiš tušil. Že toto prostě jednou vyplave na povrch. A i možná proto se několikrát veřejně za ta koronavirová nařízení veřejnosti omluvil. To ovšem nemění nic na faktu, že nedozírné škody byly napáchány a odpovědnost by měla být vyvozena. Je škoda, a zde se vymstilo opět České republice, že je tak silně politicky napojená na Německo. Protože kdyby byla naše politika nebo politika České republiky naprosto nezávislá, tak se mohla vydat takovým směrem, jako se vydalo například Švédsko, které v podstatě po celou dobu té takzvané pandemie zavedlo jenom dílčí nějaké restrikce, a když už tak velice krátkodobé, a k údivu tedy všech tam k žádným velkým úmrtím, masovým úmrtím, mrazákům, jak tady strašil Flegr a podobně, tak k ničemu takovému tam nedošlo. Ale k čemu tam nedošlo? Nedošlo tam k tak prudkému hospodářskému propadu, jako právě v Německu a v České republice. Poslední věc, kterou k tomu chci říct, tak je ten takzvaný koronavirový fond Evropské unie. Včera jsem ho zmiňoval, kde si Evropská unie nabrala půjčku 700 miliard eur, to je neuvěřitelná částka, na které měly být využity pro všechny členské státy Evropské unie na takzvanou po-covidovou obnovu. Tedy tyto peníze měly zalepit právě ty hospodářské propady. A jak jsem včera říkal, tak není tomu ani snad měsíc, co sama Evropská komise přiznala, že peníze mizí, ale že Evropská komise vůbec nemá informace o tom, kam ty peníze mizí a na co jsou používány. Protože žijeme ve velice turbulentní době. A jsme konfrontováni dalšími a dalšími problémy, tak samozřejmě, že nyní se z té takzvané pandemie přesunula pozornost zejména na konflikt Ukrajina-Rusko, taktéž se hovoří o řekněme, tady je to poválečné obnově Ukrajiny, tak já jenom doufám, že těch 700 miliard eur, za které ručí proti pravidlům Evropské unie i Česká republika, takže se nestratili teda zrovna tady v tomhle tom projektu politickém. Uvidíme, já budu a samozřejmě já sleduji tuto kauzu, protože ta by mohla být zejména politicky průlomová, i pro nás z důvodu, které jsem zmínil, a jakmile budou nové zprávy, tak je hned budu dále přinášet. Tudíž to bylo téma, nebo to byly dvě témata, o které jsem se dnes s vámi chtěl podělit, a protože máme 20 minut po 8. hodině a já jsem ve vysílání zůstal sám, tak si dáme teďkon přestávku na 2-3 písničky a vy můžete posílat dál SMSky na studiový telefon
na studiový telefon 734 807 379 a po přestávce budu rád, když zavoláte. Takže 2-3 písničky vám pustím a budu se za pár minut s vámi těšit opět naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při dnešním vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Jsem rád, že jste tady se mnou, že tady nemusím být sám. Jirka Froněk nás dneska musel trošku předčasně opustit, to ale vůbec nevadí. No a protože jsem tady sám, tak se samozřejmě moc těším i na vaše telefonáty, na vaše komentáře a připomínky a dotazy na čísle 734 807 379. Pokud jste si nestačili číslo zapsat, tak je na webových stránkách uvedené na Svobodného rádia. A určitě volejte, protože ta témata jsou dneska velice zajímavá. Tak a já jsem v posledním příspěvku před přestávkou hovořil tedy, vrátil jsem se k té takzvané koronavirové pandemii, k tomu vývoji, který nyní probíhá v Německu, kdy jako jeden z hlavních činitelů a hybatelů těch koronavirových opatření německý Robert Koch Institut měl zásadní vliv i na řízení té pandemické koronavirové politiky v České republice. Já jsem opravdu strašně zvědavý, jak to dopadne, když už to prostřelila právě německá veřejnoprávní média. A jsem zvědavý, jestli tedy i Česká televize o tom bude informovat. Já nepochybuji o tom, že nebude, ale můžeme se pokusit vytvořit nějaký nátlak na ně, aby o tom mluvili. Takže uvidíme a ještě k tomu jenom dodám, že včera volala právě jedna paní posluchačka do rádia a ptala se na to, jak to vypadá s Rainerem Fulmichem, který založil kdysi v Německu takový ten právnický spolek, ten výbor pro tedy vyšetřování toho koronaviru nebo té koronavirové politiky. A tím, že ho zavřeli a že je stále ve vazbě a je stále vyšetřován za ještě zatím neprokázané údajné zpronevěry, tak to asi zřejmě nebylo, jak teď podle toho posledního vývoje je jasné, tak to nebyla náhoda, to jeho zatčení. Takže uvidíme i, jak ten dopadne. Nicméně někteří skuteční odborníci byli nebo už se můžou pohybovat zpátky po Německu. Někteří dokonce odcestovali do zahraničí, protože na ně byly tlaky, že by je mohli zavřít. Takže uvidíme. A ještě jednu věc k tomu chci říct, a to tu, že téhleté takzvané koronavirové pandémie, tak ten hlavní hybatel byla Světová zdravotnická organizace WHO. A když už by ty závěry
nebo ta pravda, pokud se nyní začne objevovat, pokud by neměla dopad na tehdejší politiky, kteří nesli za vlastně ty šílenosti zodpovědnost, tak bych si představoval, že dojde k něčemu, co právě udělal i v rámci té takzvané pandemické politiky WHO Donald Trump a to, že přestal WHO financovat. Protože kdo sedí ve WHO? Tam nesedí žádní lékařští odborníci. Tam sedí v kancelářích zástupci různých lobby, farmalobby a dalších. No a ti píší tu závazně nezávaznou, řekněme, zdravotnickou globální politiku. A jejich cílem není žádná ochrana zdraví. Jejich cílem je generování peněz. My vidíme, že tito lidé nebo tyto struktury jsou rozlezlé po dalších organizacích, ať už jsou to různé agentury spadající pod OSN, jak říkám WHO a tak dále a tak dále. A jedinou pákou, jak je donutit k tomu, aby přestali škodit globálně, tak je jednoduše je odtrhnout od peněz. A já se vám přiznám, já doufám, že Donald Trump ty volby v Americe opravdu vyhraje, protože já sleduji ty jeho projevy a proslovy a je zde oproti jeho poslední předvolební kampani takový zajímavý rozdíl. On už se s tím prostě vůbec nepáře. A on jasně říká, jaké kroky ze své pozice podnikne, pokud se tedy tím prezidentem opět stane. A včera jsem viděl teda jedno video, kde jasně řekl, že zakáže blokátory puberty a ty transoperace po celých Spojených státech. Prostě nebudou. Tečka. A mně se takováto jasná slova a zejména potom i jasné činy velice zamlouvají. Když on vypověděl za USA pařížské dohody, na kterých je postavený Green Deal a ty programy Fit for 55 a tyhle ty další neomarxistický nesmysly, tak to prostě udělal. Prostě to udělal a nazdar. Nejel přesto vlak. Když řekl, že WHO má nedůvěryhodné a špatné závěry a lže, tak ji přestal financovat. A šlo to. Takže samozřejmě Biden potom všecko vrátil nazpátek, to je jasný. Nicméně toto bylo od Trumpa v rámci toho jeho působení prezidentského, si myslím, minimálně pro nás i velice motivující. Takže to jenom pro doplnění k té první části toho našeho pořadu dnešního. A protože jste dneska pozorní posluchači, tak moc nepíšete, tak je mě tady zbyly ještě SMSky ze včerejška. Takže vy určitě posílejte SMSky, klidně i volejte a já tady zatím tedy vezmu to, co jsme nestihli včera. Zdravím, pěkný večer a děkuji za poučný pořad. Důležité ale je, že ta klima ideologie má vliv i na bezpečnost
a obranu státu. Větrníky rozhodně nemohou pohánět celé fabriky na zbrojení. Německo padlo. A to si neuvědomují. Pěkný večer, pan posluchač sehnal skromně hříže. No, pan posluchač má samozřejmě naprostou pravdu. Ta klima ideologie má skutečně samozřejmě vliv i na bezpečnost a obranu státu, protože když není energie, tak nemohou fungovat fabriky a ono v podstatě toho nemůže fungovat mnohem víc. Každopádně, jak jsem včera říkal, tak Němci na to hospodářsky velice dojíždějí tím, že si vypli teďko, nebo že rozebírají, bourají nejmodernější jadernou elektrárnu na světě Izár 2 v Bavorsku, a nahrazují to 15 stovkami větrníků a 3 dodatečnými plynovými elektrárnami, což je teda ekonomicky strašně, je to hloupost. Ale tady jde i o to, že jak jsem opět včera zmiňoval, tak německé slévárny, které měly pece vlastně poháněné na elektrický proud, které potřebovaly prostě toho proudu úplně neuvěřitelně moc, no tak museli zavřít. My jsme měli tady taky ocelárny a železárny a kdesi cosi, to všecko skončilo právě v zájmu Německa. Německo v Evropě se stalo největším vlastně ocelářským a průmyslem, nejenom tedy v této oblasti, ale i v této oblasti. A nyní spousta těch fabrik skončila. Další budou samozřejmě stoprocentně končit, protože ta demolice Německa jako industriálního státu končí. Ta recese, která tam probíhá, je toho jasným důkazem. Nicméně tam je potřeba říci, že ty pece, jakmile jednou vychladnou, už se nedají znovu nastartovat. Takže to jenom pro doplnění. Máme tady telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Vratislav z Jižní Moravy. Dobrý. Chtěl jsem se zeptat, existuje nějaká studie na proudění vzduchu a ovlivňování proudění vzduchu těma větrníkama? Protože když jedete u nás přes Břeclav do Vídně, tak potom po překročení hranic tam je úplný les těch větrníků v těch údolích. A dle mě to narušuje i proudění vzduchu a proudění mraku. Děkuji za odpověď a přeji pěkné svátky a naschledanou. Děkuji taky, naslyšenou. Já vám velice rád odpovím. Toto byl velice zajímavý dotaz. Taky přeji pěkné Velikonoce, pěkné svátky. A teď k tomu dotazu. Ano, ty studie existují, mají je Francouzi. Německá média se o nich okrajově zmínila, a to právě v souvislosti s politickým rozhodnutím, teďkon pár dnů starým z Francie, kdy francouzská vláda zakázala výstavbu dalších větrníků, protože jedním z těch důvodů byla, řekněme, poškozování přírodního prostředí a škodlivost na lidské zdraví. Jedním z hlavních bodů tam byl hluk.
protože ty větrníky za posledních 20 let tak se mnohonásobně krát zvětšily a ten hluk z nich v podobě infrazvuku, i když to člověk neslyší, tak to negativně působí na lidské tělo a způsobuje to určité trvalé zdravotní komplikace. Takže větrníky ve Francii skončily. Alespoň prozatím. Další studie se musí nyní ve Francii udělat proto, aby bylo tedy zaprvé, aby se vyvrátily další rizika a aby bylo tedy aby bylo jasné, za jakých podmínek, jaké druhy a v jakých lokalitách ty větrníky lze ještě stavět, jestli vůbec. Druhým důvodem, a to pan poslucháč zmínil, já jsem to včera nezmiňoval, je právě ten vliv na proudění vzduchu, ale nevím, jak je to s prouděním vzduchu v souvislosti s mraky, ale vím, že se tam zase v rovině toho té škodlivosti na životní prostředí psalo o tom, o čem se hovořilo již i dříve, a to, že oni určitým způsobem mění proudy vzduchové, vzdušné, a oni hlavně matou těmi proudy ptáky. A umírá veliké nebo nadměrné množství ptáků, kteří vlastně jsou zvyklí tím územím, kde ty větrníky nebo celé ty parky větrníků prolétat, takže prostě tam umírají. A potom dále to ještě, pokud si vybavuji správně, tak to i mate při to ptactvo při jejich cestách, takže tam potom je to nějak přitahuje a snad tam kvůli tomu také zbytečně umírají. Takže to jsou další vlastně důvody, proč ty větrníky jsou nyní v té Francii zakázány. A takže to je k těm větrníkům. Já jsem viděl jedno video zajímavé dneska, kde v USA, v Kalifornii, byly pole, normální zemědělská půda, pole, obrovský prostě plochy, zastavěný těma úžasnýma solárníma panelama. A stala se taková věc, protože my víme, že v USA nejsou výjimkou tornáda a další takové ty věci. A stala se taková věc, že přišlo krupobytí. A ty statisíce panelů můžou tak akorát přijet bagry a odvést to do šrotu, nebo spíše na skládku, protože ekologicky zlikvidovat se to zatím neví, jak by se to dělalo. Tudíž technologicky ty panely mají svoje pro a proti. Tady je ta náchylnost, si myslím, docela dost vysoká. Já jsem jednou v Berlíně byl svědkem, protože tam taky dokáže být pěkně silný poryv větru, nebo pěkně silný, řekněme, pěkně silný větry. A byl jsem svědkem toho, že z těch činžáků, který měli nainstalovaný, bylo to tedy v části, kam chodím do kanceláře, tak, že z těch střech byly normálně vyrvaný a na chodník spadaný právě tyhle ty panely. A valil se tam i polystyrén a
prostě celý ty konstrukce to vyrvalo a schodilo to na chodník. Takže ono ty solární panely na tohle to jsou opravdu dost náchylné. Tak, máme tady další dotaz. Dobrý večer, pane Chytro, díky za zajímavé informace. Ráda bych se zeptala na váš názor, případně informace v Německu. Dnes na Primě byl v přímém přenosu pan Bystroň, který čelí dle média obvinění, že přijal peníze od ruské organizace. Ten sdělil, že to bude řešit právní cestou jako pomluvu. Co vy o tom víte v rámci mediálního prostoru v Německu? Díky za odpověď. Ať se daří a hezký velikonoční čas, Marie. Tak to je zajímavá informace, kterou od vás vím jako první, ale já se vám hned můžu podívat, jestli rychle najdu nějakou zprávu. Nicméně mě tyto zprávy... jo, a vidím tady, no jistě, levicový plat jako Spiegel, Frankfurter Allgemeine Zeitung a další píší, takže se podíváme rychle. Já to budu překládat, prosím vás, teďkon v rychlosti z hlavy, takže chviličku vydržte. Tady se píše, že vícero 100 000 euro měli připlout z Ruska politikům do Evropy a ze sítě, za kterou stojí Putinovo přátelé, měl minimálně být součástí i jeden politik za AfD, a tím je tedy Petr Bystroň. Jedná se o ten Voice of Europe určitě, protože tohle to je placený článek, takže se na něj nedostanu, ale jedná se určitě o ten Voice of Europe, kam tedy teďkon minimálně německá média Bystroně zařadila. A podle tady třeba Frankfurter Allgemeine Zeitung píše podle německé ministryně vnitra Nancy Faeserové, no jo, kámoška našeho Rakušana, je zrovna cílem ruské propagandy. Zprávy doprovázející stránky Voice of Europe ukazují na peníze AfD politika Petra Bystroně, tedy že mu měli přicházet, ale vydržte chviličku. Jo, po tom, co se České republice podařilo rozkrýt pro ruskou síť v Evropské unii, do které měli tedy zapadat i politici AfD, tak se potom se vyjádřili na to téma vlastně i němečtí politici. A to, co říká Faeserová, mě absolutně nezajímá, ale já se tady... chviličku vydržte, já se tady podívám. Tady, Bystroň. Píšou tady o tom v podstatě, co se psalo u nás, že portál Voice of Europe měl, který je od středečního večera nepřístupný, tak měl se snažit o to, aby změnil mínění těch států Evropské unie, nebo aby je ovlivnil. Tady se samozřejmě
Český deník N a německý Spiegel, no tak to jsou radikálně levicový plátky, takže to je jasný, odkud vítrvané. Jo, s odvoláním na české obrané složky, tak tady uvádějí, že měli furt ty keci dokola o tom, že měli jít peníze přes to a tak dále, dokonce i přes nějaký kryptoměny, ale, zprvu bylo pouze všeobecně hovořeno o tom, že AFD by měla z tohoto, vlastně přes tuto síť také profitovat. A ve čtvrtek večer měl deník N a Spiegel informovat o tom, že tyto peníze z této sítě měly putovat i k Petru Bystroňovi. Bystroň totiž kandiduje jako číslo 2 za AFD do Evropského parlamentu. Krach, to je další kandidát do Evropského parlamentu, tady potom říká, že nikdy žádný peníze Voice of Europe neproudili. No, takže podívejte se. Podle toho, co jsem se dočetl v tom článku, je to opět zpráva, tedy to, že Petr Bystroň z AFD měl dostávat peníze právě přes tu síť zakázanou Voice of Europe, tak tyto zprávy se zakládají na zprávě deníku N a na zprávě tedy Spiegelu. Oba dva tyto deníky jsou 100% prorežijní a 100% radikálně levicově orientované. Takže žádný jiný zdroje oficiální, to znamená, že by tajné služby toto potvrdili, nebo že by to bezpečnostní složky jako policie potvrdili a podobně, nebo že by vůbec probíhalo nějaké vyšetřování týkající se Petra Bystroně právě v této souvislosti, tak žádné takové informace německá média neobsahují. Opírají se o keci deníku N. Pokud deník N na toto má důkazy, tak potom nechť je tedy předloží nějakým způsobem soudu nebo komukoliv, ale zatím nic takového zde není. Takže se může jednat o další prostě politickou diskreditaci AFD. Já děkuji za upozornění a já toto budu taktéž sledovat. Protože my jsme byli svědky v Německu té obrovské aféry, jestli si pamatujete, kolem korektivu, kdy tato politická neziskovka samozřejmě naprosto vylhaně rozjela tu kauzu konference ve Vanze 2.0, která se nakonec, kde se nakonec projevilo, že je to lež, nebo založeno na lžích. Dokonce částečně i soud dal za pravdu, že korektiv lhal. A oni to teda řekli, že sdílel nepravdu, ale nepravda je prostě lež. Takže tohleto může být opravdu další pokus o oslabení AFD v Německu, a to prostřednictvím opět vlády a mocenských struktur v České republice. Vážení a milí posluchači, já vám děkuji za vaši pozornost. Přeji vám všem, abyste měli krásné Velikonoce.
abyste je prožili co možná nejvíce radostně. A také vám děkuji za vaše zprávy, SMSky a za zavolání. Já doufám, že se vám dnešní vysílání líbilo. Já se s vámi opět uslyším ve středu při našem pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan. No a potom v pátek vás chci rád, nebo vás velmi rád pozývám na vysílání příští pátek 5., kde budeme společně vysílat se studiem Beta s Vladimírem, a to na téma pandemická smlouva WHO, protože máme další nové čerstvé zprávy. Takže mně už nezbývá, než se s vámi pro dnešní večer rozloučit, vysílací čas se naplnil a děkuju ještě jednou za ta zajímavá témata, kterým se budu věnovat. Mějte se hezky a ve středu opět naslyšenou.